šťastný nový rok, Báro. A také státní svátek, který byl zaveden v roce 2001. Takže šťastný den obnovy samostatného českého státu. Česká a Slovenská federativní republika byla rozdělena na samostatnou Českou a Slovenskou 1. ledna roku 1993. No, nevím, jestli si zrovna na tohle chci ťukat. Já mám Slováky rád a náš společný stát existoval přesně 74 let, 2 měsíce a tři dny. Pamatuje Silvestr 1989? To jsme slavili spolu. Konec čtyř dekád komunistické vlády, pár týdnů po sametové revoluci a dva dny poté, co byl na Pražský hrad, zvolen Václav Havel. To byla oslava. Však i odborníci z historického ústavu Akademie věd ten Silvestr kulantně komentují jako mimořádné opojení. Ale už koncem ledna 1990 přišlo první vystřízlivění protože se začalo ukazovat, že část slovenské veřejnosti i politiků společné soužití nepokládá za úplně idylické a na povrch postupně vyplouvají symbolické i praktické požadavky ohledně role Slovenska ve společném státě. Už v lednu 1990 rozpoutal Václav Havel takzvanou pomlčkovou válku a to byl přitom veden dobrým úmyslem. Než bude vypracována a přijata nová ústava, chtěl se zbavit alespoň komunistické státní symboliky a navrhl vypustit z názvu země slovo socialistická. Ale slovenská strana k tomu požadovala, aby se název Nové republiky psal přes pomlčku a s velkým S ve slově slovenská, čímž by se podle nich zdůraznila rovnoprávnost obou států. A to teda neprošlo. Variantu s pomlčkou zablokovali čeští poslanci v dolní komoře a tu bezpomlčkovou zase slovenští poslanci v horní komoře. Protože využili principu zákazu majorizace, tedy že početnější skupina nemůže přehlasovat menšinu. Nakonec vznikla za pomoci dohodového výboru Česká a Slovenská federativní republika, což tedy není pravopisně úplně správně, ale poslanci se na tom alespoň dokázali shodnout. Vítězové voleb, občanské fórum na české straně a verejnost proti násiliu na straně slovenské slibují nalézt ideální model soužití. Jenže na Slovensku se formuje politická vlna, která už místo vyváženějšího nastavení federace mluví o samostatnosti, jako třeba předseda nově sformované slovenské národní strany. Co se jim na federaci nelíbilo? Část slovenských politických představitelů se vymezovala vůči tomu, co vnímala jako diktát z Prahy. Ekonomická transformace zasáhla celé regiony v obou zemích, včetně velkých firm jako Škoda Plzeň a Poldekladno nebo zbrojní výrobu v Pováží. jejíž zastavení způsobilo velkou nezaměstnanost. Důsledky hospodářských obtíží byly větrem do plachet politikům, snažícím se o rozdělení. Nejasný statut měl i vznik či snaha o ustanovení institucí jako Slovenská televize, Slovenské národní banky nebo Slovenská policie. Na kulturní úrovni si připomeňme spor o jazykový zákon, který menšinám na Slovensku připouštěl právo užívat jejich jazyk, především tedy maďarštinu. Příznivci Slovenské národní strany ovšem chtěli slovenštinu jako jediný úřední jazyk. Všechno se dál vyhrocovalo. V březnu 1991 se tisíce Slováků v Bratislavě účastnili národní oslavy 52. výročí nezávislé a samostatné Slovenské republiky, kde bylo přijato memorandum požadující samostatnost. A 28. října házeli separatisté po Václavu Havlovi vajíčka. Situace přestávala být udržitelná. Slovenský i český parlament vypracovali návrh tzv. státní smlouvy mezi Českou a Slovenskou republikou, kterou ale slovenský parlament neschválil a předsedové obou parlamentů se domluvili, že jednání budou pokračovat až po červnových volbách. Ty české vyhrála ODS v čele s Václavem Klauzem, ty slovenské HZDS, kde slavil svůj slavný návrat z opozice Vladimír Mečiar. Setkání obou stran probíhalo v bratislavském hotelu Borik do raní hodin. A po něm novinářům oznámili, že od roku 1993 již nebude mít federace společný rozpočet. K dalšímu jednání zasedli tyto dva pánové 8. července 1992 pro změnu v brněnské vile Tugendhat. Ale návrhy jejich delegací byly pro druhou stranu nepřijatelné. Asi takhle. Ačkoliv průzkumy veřejného mínění ukazovaly, že většina Čechů ani Slováků se rozdělení nepřeje, zůstávalo otázkou, co si vlastně kdo přeje a jak dosáhnout takového modelu, ve kterém by oba národy žili spokojeně. 17. července přijala Slovenská národní rada deklaraci o svrchovanosti Slovenské republiky. A tři dny poté se Václav Havel vzdal prezidentské funkce. Řekl, Nemohu nést odpovědnost za vývoj, na který přestávám mít vliv. Přehodil si Sako přes rameno a odešel z Pražského hradu. No ano, role Václava Havla byla celkově složitá. I když se velmi snažil o uchování společného státu, zabýval se slovenskými tématy a spravedlivě úřadoval i z Bratislavského hradu, nestačilo to. A připomeňme si ještě mezinárodní kontext. V létě 1991 vyhlašují suverenitu pobaltské státy. V prosinci se rozpadl Sovětský svaz a pak následovalo vyhlašování samostatných nástupnických států. A v létě 1992 zuří na Balkáně krvavá válka mezi novými nezávislost deklarujícími státy zanikající Jugoslávie. A koncem tohoto léta, 26. srpna, se Klaus s Mečiarem opět sešli ve vile Tugndat a... Shodli se na tom, že se neschodnou, takže republiku raději rozdělí. A pak se začalo jednat o rozdělení majetku v poměru 2 k 1, o budoucí spolupráci, celní unii, smlouvách o dobrém sousedství i vzájemném zaměstnávání občanů či uznávání jazyků. Také se řešili nové státní symboly. Slovákům se moc nelíbilo, že si Nová Česká republika ponechá společnou vlajku. Ještě v prosinci 1992 oba budoucí státy schválili své nové ústavy, a pak se už Češi i Slováci vzbudili do roku 1993 jako občané samostatných států. A přejmenovaná poslanecká sněmovna zvolila 26. ledna 1993 prvním prezidentem České republiky Václava Havla. Takže Havel je zpátky. Výborně. Ale řekni, co pak vážně nešlo tomu rozdělení zabránit? Co referendum? Co obyčejní lidé? Přes rozdílné nahlížení na nejlepší dobu její historie byla nálada většiny Čechů i Slováků silně pro Československá. A ústavní zákon přikazoval, že v vystoupení jedné z republik musí být rozhodnuto referendem. Ovšem, Mečar s Klausem prohlásili, že případné rozdělení republiky je emočně tolik vyhrocenou otázkou, že ji nemohou rozhodnout sami občané. A navíc referenda stejně není třeba, neboť v tomto případě se nejedná o vystoupení jedné či druhé země ze společného státu, nýbrž o zánik federace. A to je přece něco úplně jiného. Tak aspoň, že máme se Slováky pořád dobré vztahy. Když teda zrovna proti sobě nehrajeme hokej.